Takže ahoj, já sama LPS Lucy 12 a dneska mám se. A dneska jsou to LPS na výměnu, ale já na výměnu nejsem ani moje dítě. Ale můžeme jít na to. Takže první je tenhle bulldog, když tak vám ty čpitky sundám. Takhle, můžete si ho umýt, nemá rezavý krk, má magnetek a já jsem mu tady takhle nalakovala uši, takový emo. A tady ještě takhle. Já vím, že ho asi nikdo chtít nebude, ale prostě mám ho na výměnu. Tak to mám zoubí zmekáče. Nosí točím ta hlava, takže takhle. Tady takhle má packu. To musím dát dál, protože oni jsou fakt veliký, ty mekáče. Tak tu mám teda Penelink mekáče. Pak mám na výměnu tuhle vílo, ona je trošku třpitkatá, ale to vám snad nevadí. Já jsem ji natřpitila trošku a mama to pak prostě umyla a to jsem strašně ráda. Když jsem byla ještě menší, tak jsem dostala toto a prostě jsem toho kočmára. Dále tu máme tuto malou myšku. Má to něco hnědýho. A to vám odlakuju. Tak tady má, a já jsem mi udělala takový bílý vlásky a tady má fakt něco hnědýho. Aha, ona to byla jen taková nějaká špína. Takže takhle. Taková malinká myšička. Pak tu mám tuto z nové edice. Tady trošku je vodovkama a třpitkama a to vám odlakuji. Tak. Pak počkejte, já si přinesu velkou krabici. Ježiš, mám si, já tady mám takovýho psa, velkýho hrozně. Já vám ho mluvně ukážu, takže počkejte, ho ukážu. Tady vidíte prostě velkýho psa. A kdybych mu přiblížila tlapky. Tady prostě vidíte, no nic. Tak. Protože nesmíte vidět mou židli, protože to je celá počmárená. Pak tu mám na výměnu mluvám se. Tohoto, když tak mluvám ty na a mám se na ně zaostřený. Musím vypnout kameru. Furt nic. No prostě. Takhle naušnice a je to malá doga. Takhle má děku. A to bych chtěla za něco vzácnějšího i za toho bulldoga. A jinak musíte mít Instagram, takže tak. A to si to chce, tak musí do soukromých zpráv, tam nikdo neleze. Jo. No nic, tak jdeme na další. Pak je tu tahle ta lama. Zase musím dát kameru dál. Tak už to je zaostřený. A tady máme nějakou blbou knížku.
Má rezavý krk, za to se fakt omlouvám. Má dírku a LPS má tady. A tady ten má dírku a LPS má tady na noze jako dogy. Tady ten má LPS tady a má dírku taky. Tady ta je taková ta, co jí nejde kejvat ta hlava, takže ta má jen dírku a LPS taky nemá LPS. Teď ten bulldog má magnetek a LPS nemá. Tady ty dvě nemají LPS, si myslím, ne, nemají. A tady ta má LPS tady a dírku má tady. Takže tak. No. Dalšího, co bych vyměnila, je tahle ta kravička, ale tu vyměňuji jen za tuto kravičku vyměňuji jen za jinou kravičku, takže tak. Tak. Pak vyměňuji, nemám rýmu, vyměňuji tohoto, má takový, já nevím, jak se tento pečopům říká, ale moje kamoška říká, že jsou vzácní, ale já si myslím, že vzácní nejsou, takže já jsem mu nalakovala vlasy a nalakovala jsem mu takhle packy. No, a je takový zelený, tyrkysový, no. Tak vyměňuji, kde je ta ovce? Já dám takovou růžovou ovečku. No nic, no. Tady mám fake, ale toho vyměňovat nebudu. Protože ten je hrozně hezký a dostala jsem ho od mámy a stal 39 korun. Já tu ovci snad nenajdu. A tady mám sice jednu růžovou, ale ta je z nový edice. Tady, no. Mě někam zahrabala. Na tom jsou jiný ovce, no to je jedno. To je prostě taková růžová ovce z nový teda ze staré edice. A tu teď tady nemám. A je taková růžová, ale má nadšpitěný uši. Takovýma třpitkama. No. Další je teda toto borče, či co, či křeček. A na konci videa vám řeknu, co bych to chtěla. A poslední LPS je teda tenhle Beagle. Sakra, posuňte se. Tak. Takhle bych do té mezery. Ne, tohle nevyměňuju. Jo, tak. A tohoto má trošku tady poškrábaní, ale to snad nevadí. No, takhle poškrábání. A já jsem mu nalakovala uši, když tak si to odlakujte. Protože já to už odlakovávat nechci, protože bych tomu směla i tu barvu. A vy jste šikovnější, já to ještě moc s nima zacházet neumím. Takže to prosím udějte vy. Trošku je taky špinavý. Má dírku a dostala jsem ho od kamarádky za nic. Tak. A teď jdeme na to, za co bych to vyměnila. Tady u toho Basseta, já řekla Beagla. No, Basseta, za tohohle Basseta bych chtěla nabídněte něco vzácnějšího, třeba je to asi malá doga, no. Tak něco vzácného. Tady to nabídněte, tady to a já nevím, jestli vyměním
nevím, jestli vyměním tuto lamu. Ne, tu nevyměním. A mám zde, kdo ji chtěl, ale tu lamu nevyměním. Že jsem ji dostal od mý skoro nejkamošky, to je druhá. Takhle má dírku a za této bych vyměnila nějak morče, jak je z černobílé edice. Ale ne z nový. Tady tu kravičku bych vyměnila za jinou kravičku, nebo tele, či co. Bulldoga za něco taky vzácnějšího. Tady nabídněte. Tady taky nabídněte. A tady za nějakou úplně stejnou vílu, ale v jiném zbarvením. Tak jo. Snad se vám toto video líbilo. Dejte like, odběr a ahoj! Zlatíčko Patříc, ahoj! Ahoj!